zpomal trochu, bolí mě z toho mléko. To snad ne. Jdeme jako hlemýždi. Tempo hlemýždě je pro mě úplně v pohodě. Ach, Hermane Truby, to je ta nejhezčí věc, co jsi kdy řekl. Uklidni se, Dougie. Brzy bude celá tahle šílená cesta za námi. Za námi. To jsem řekl, člověče. Nemůžeš odejít. Ach, přestaň, Čonkajui. Pozor! Bum! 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 Kdo to je? Jeho zlý klon, Mini Z. Kde je můj třetí diamant? Velmi asertivní, pane. Nejsem si jistý. Někdo zatáhněte zapáku, nebo stiskněte tlačítko, nebo něco. Dobře, tohle vypadá, že je na rádio, tohle je na klimatizaci a tohle vypadá zeleně. Nebo by to mohlo být vystřelovací sedadlo. Myslím, že jsme byli zasaženi. Kde to jsem? Jsem oslepen. Už se nikdy nedostanu na kolotoč. Cože? Tak tam míří. Kolotoč! A tam najdu svůj třetí a poslední diamant. Ha, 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 ha. Nazdar, Slizone. Samé, máme tam nahoře vězně, kterého se potřebujeme zbavit. Zbavit se vězně? To nemůžeme udělat, pane. Ženevská úmluva, pane. Nezajímá mě, jestli je to Star Trek konvence. Trekieri, pozor, nerdi! Transportujte! Hermane Trude, zachránil si mě. Prohrajeme tenhle závod s Thomasem The Tank Engine? Nemyslím si to. Více uhlí. Lopata je zpět ke karcinomu. Dobře. Teď je čas ukázat to muži. Psovi, šnekovi, krávě, čovovi. Vy víte, co tím myslím. Ten tlak! Je to příliš! Samé, vím to. Nechci být jako Dr. Phil, ale potřebuješ rovnováhu ve svém životě. Jinak prostě vybuchneš. Je vtipné, že to říkáš, Same. Modrý pásek právě vybouchl! Dobrá zpráva. A ta špatná. Budu explodovat! Ne, nemůžu. Ne! Nej! Vše je dobré. Trefil jsem se. S krunýřem by mi bylo líp, Ermentrude. Rychle pryč. Seabed neví, kde je poslední diamant. Jo, to není úplně pravda. Tam vzadu ve vlaku jsem byla zmatená a vypadlo to ze mě. Vypadlo to? Ach, jako kdybys nikdy nebyla zmatená. Jo, ale je to jen... cože? Obvinováním nic nevyřešíme. Jdeme do vlaku. Táhl jsem těsnění. Cestující, možná se zpozdíme. Můžeš na to dát jakoukoliv váhu? Ach, jo, už jsem mimo provoz. No, spadl z o půl míle z nebe.
Slunce zapadá. Pak musíš pokračovat beze mě. Jen to držte nahoře, madám. Vy to zvládnete. Jen následujte naše stopy. Nebojte se o mě. To bylo otravné. Měl jsem si sjednat pojištění. Séme, přestaň lenošit a pojďme se pohnout. Promiňte, pane. Nedaří se mi příliš dobře. Viděl jste jasné světlo? Ano, same. Viděl jsem světlo. Je to žárovka, která se rozsvítila v mé hlavě a uvědomil jsem si, že jsem se na vás nikdy neměl spoléhat. Je to můj učeň. Máte vyhazov. Promiňte, pane. Existuje nějaký odstupný balíček? No, nejlepší, co mohu udělat, je nezmrazit vás. Ach, slivy, Sliverman. Mějte se. Padouši, mohou být tak krutí.